bezvýznamný policejní úředník. Zde u telefonu babočka, to je omyl přírody, ten se minul povolání. Si rád hraje na opravdového detektiva. A je, to je pan podvodník Weber, co je mi tak nápadně podobné. A který vám píší, aby vás pokladna poslala do Karlových Var. Oh, vážně. Zdravotní dovolená mu poskytne příležitost dokázat. Budeš jako kůže na ryšky Maharadžovi a zjistíš nám, kde má schovány ty tři diamanty. Nemáte strachu, že vám to někdo krade? Co v něm opravdu vězí? Teď si tady sednu. Budu hlídat. Tři vejce do skla. Ve středu ve 20:00 na CS Filmu.